V renesanční žatecké galerii Sladovna proběhl podzimní a zimní cyklus přednášek o historii pěstování chmele, ale i mnoho dalších zajímavých témat s chmelem spojených. Tak my jsme hlavně chtěli lidem přiblížit to naše chmelařské dědictví. Nazvali jsme celý ten program Chmelařské dědictví v jednom žoku. Bylo to rozděleno do 7 takových přednáškových cyklů. Byly to tematické různé přednášky, které povídaly a hlavně těm lidem přiblížili to, co tady máme cenného, co se podařilo na ten zápis světového dědictví do UNESCO. Jednalo se celkem o 7 přednášek, kde se široká veřejnost měla možnost dozvědět mnoho zajímavého v tématech venkovské sušárny chmele, pohled na chmelové půdy měšťanských domů v Žatci, ale i mnoho informací o síření chmele a sírných komorách, jako i mnoho informací o místech, kde byly dnes již zaniklé sklady chmele, to a mnohem více. A když tam vidíte tu hromadu těch komínů, tak většina nich právě sloužila sírným komorám v tomto městě. Mně přijde hezké i to, že tady v popředí můžeme vidět dvojici komínů, která velice dobře připomíná tu dvojici žateckých dvojčat, takže nějaká analogie té chmelařské čtvrti Norimberka a Žatce, kde my se teď nacházíme, je velice podobná. Tak význam těch setkání je určitě pro nás velmi důležitý, ale hlavně jsme to chtěli přiblížit těm lidem, kteří chodili docela v hojném počtu. A myslím si, že potom ty další natočené všechny ty povídání a ty přednášky tak budou potom k dispozici a volně k zhlédnutí, takže lidé se budou moci dál o ně podělit. Velmi poutavé bylo poté setkání s komínáři Martinem Vonkou a Michalem Horáčkem, a to v tématu Lockfeuer, ale když nechce táhnout komín. Tak když se řekne Žatec a komíny, co si v tom představíte? Tak já si představím panoráma, které asi nemá žádné jiné město u nás. Je to podoba pražského předměstí, které je spojeno se stavbami, s zpracováním a skladováním chmele. A tím, že tady na poměrně malém prostoru byla koncentrována skupina staveb, kde se chmel především sířil, a ty jsou typické právě těmi vysokými komíny, jimiž odcházely sirné splodiny, které vznikaly při konzervaci chmele vysoko nad město. O přednášky byl velký zájem a bylo během nich odhaleno i několik zajímavých objevů, které se podařilo najít pomocí pečlivého průzkumu archivních materiálů. No tak určitě jsme se dozvěděli zajímavého do podrobnosti to, co tady vyprávili ty jednotliví lidé, kteří se tím zabývají v těch jednotlivých svých profesích, a to si myslím, že nás obohatilo všechny mezi sebou a budeme v tom pokračovat určitě i nadále. A jsem hrozně rád, že se toto téma stále otvírá a že je řešeno z více pohledů, a řekl bych, že je to zvláště aktuální dnes, kdy Žatec se stal dalším vlastně zapsaným statkem světového dědictví UNESCO, tak je důležité skutečně to chmelařské dědictví nejen dokumentovat, ale i prezentovat a popularizovat dále. Závěrem vás také tímto zveme na poslední cyklus, který v Žatecké Sladovně proběhne 23. ledna od 18 hodin, a to pod taktovkou Vladimíra Valeše z Chmelařského muzea. To v tématu od překupníků k obchodníkům s chmelem.